předchozí řadě jste viděli. Adrienne se proměnila ze servírky v top modelku, která nyní pracuje pro Revlon, nejlepší časopisy i návrháře. Nyní jsme objevili novou skupinu neznámých dívek, jako je rodačka z Kalifornie Heather, která je poprvé mimo domov. Perská kráska Sára, která se obává otcovy reakce na její tajný sen být modelkou. Jenasha, sexy číšnice, která v sobě se svými 170 cm vidí novou Kate Moss. Minulý týden se dívky učily chodit pomalu. A Katie si odnesla cenu. Joanna obvinila Camille, že jí za zády pomlouvá. Co jsi slyšela? Nech toho. Co jsi slyšela? Nevěřím ti. A Shandy měla potíže obstát. Ta tvoje chůze má být vtip? Ale byla to Bethany, která odjela domů. Zůstává 10 dívek. Která vypadne dnes? Televize Prima uvádí... Amerika hledá top modelku s Tyrou Banksovou. Při posledním vyřazování jsem myslela, že vypadnu já. Pořád musím myslet na svou špatnou chůzi. Abych obstála proti ostatním dívkám, musím být o krok napřed. Není to pro mě omluva. Jestli to vážně chci, musím se zlepšit. Musím se víc snažit. Od začátku mi připadá, že Shandy je taková ta typická ošklivka s brýlemi. Viděla jsem spoustu neatraktivních modelek. Jsou i v časopisech. Nechápu, proč do časopisů takové dívky dávají. Asi přitahují pozornost lidí. Uvidíme, jestli to zvládnu. Tak jo, už se šoupu. Katie se snaží strhnout pozornost na sebe. Jen trochu, ale mám jí ráda. Všichni se tu snaží dostat do popředí. Moc se mnou nebaví, i když já jsem moc společenská. Netuším, proč to tak je. Ale někoho tady potřebuju. Nedá se to vydržet, když nemáte s kým mluvit. Haló? Mami, Ano, je ti dobře? chtěla bych se vrátit domů. Není to taková legrace, co? Ne. Každý je tu v nějaký skupince. Když chci s někým mluvit, úplně mě ignorují. A jenom mě. To bude dobré. Hlavně se co nejvíc snaž. Mám tě moc ráda. Mám tě ráda, Heather. Je mi teprve 18 a nikdy jsem nebyla pryč z domova. Je to smutné. Hlavně proto, že máma je moje nejlepší kamarádka. Je tu pošta od Tyry. Jestli myslíte, že jste skvělé a báječné, ukažte mi, co ve vás je ve 7:45. To je za 8 minut. Ještě, že jsem vstala. Dobrá, je jasné, kde dneska jste. Jste v kadeřnictví. Warren Tricomi. Jsem tu s jeho majiteli. Tohle je Edward Tricomi a tohle je Joel Warren. Udělají z vás, obyčejných dívek, neobyčejné. Každou chvíli mám pocit, že se musím štípnout. Tohle je jednou za život, je mi jedno, co mi udělají s vlasy. Tak je tu Jay Manuel, který, jak vidíte, se mi stará o tvář a díky kterému vypadám krásně na fotkách i společenských událostech. A pro vás dnes udělá to samé. Dávám lekci v make-upu, abyste ho uměli udělat sami.
Budu k vám upřímný. Dnes tu potřebujeme make-upovou policii. Také vám všem udělají nehty. Top modelky nepotřebují dlouhé nehty, nepotřebujete gelové nehty. Některým z vás vybělíme zuby. Tohle není obyčejná proměna, je to mnohem důležitější. Katie, hodně mi připomínáš Twiggy, takže ti ustřihneme vlasy. Dobře. Sáro, uděláme z tebe blondýnu. Joano, moderní indiánka. Skvělý. Mercedes, přidáme do tvých vlasů prameny, aby byly husté, divoké a nespoutané. Ženášo, máš 1,70 m, na svou výšku máš moc dlouhé vlasy. Ustřihneme je. Až sem. Xiomaro, budeš mít vlnité a divoké vlasy. April, tobě vlasy stmavíme a uděláme ti ofinu. Camille, začni si rozplétat ty copánky. Copánky jsou krásné, ale nejsou dost všestranné pro modeling. Shandy tam vzadu. Shandy, s těmi hnědými vlasy vypadáš, jako bys doplňovala zboží v obchoďáku. Uděláme z tebe platinovou blondýnu. Také dostaneš kontaktní čočky. A nakonec Heather. Tobě malinko zesvětlíme vlasy. Ostatní holky budou vypadat úplně jinak a to mi trochu vadí. Jdeme na to! Co to jenom dělám? Je to proměna ze západního pobřeží na východní. Myslíte to vážně? V čem je rozdíl? Doufám, že to má takhle pálit. Ještě nikdy jsem tohle nepodstoupila, takže se učím vydržet bolest. Líbí se ti tvůj sestřih? Ano, líbí se mi ohromně. Ano, zahlídla jsem to. Pěkný kohout. Vyhraju si s tím, hodně vyhraju. Pokud jde o vytvoření kouřového oka, Jay Manuel nám ukazoval, jak správně aplikovat make-up. vždycky začněte s barvou, kterou postupně rozetřete. Můj nový vzhled je fantastický. Rozježený i uhlazený. Dá se s ním dělat všechno. Nikdy jsem se takhle neodbarvovala a už nikdy v životě to nepodstoupím. Prý v tomhle střihu vypadám mnohem vyšší. Už mi zase vyčítají mou výšku. Vypadá to dobře. Nesnáším krátké vlasy. Vadí mi, jak si ty holky na všechno stěžují. Nabarví nás, ostříhají, poskytnou nám celý servis a holky si stejně stěžují. Nádherná barva. Líbí se ti? Hrozně moc. Jo, líbí se mi. Výsledky jsou úžasné. Je to změna, je to bláznivé, ale líbí se mi to. To je nejlepší účes, jaký jsem kdy měla. Odstraňují umělé nehty. Ano, musí jít pryč. Ještě se vyleští. Vidíš, jak se krásně lesknou? Mám nádherné ruce a z vlasů mám skvělý pocit. Pro mě je to přímo léčivé. Cítím se sexy, mladší, lehčí. Moc se mi to líbí, hrozně. To je krása. To je krása. Kouzelné zrcadlo. Skvělé, ne? Moc dobré. Teď ještě nechápe, o co jde. Ne, nechápu, o co jde. Pomozte mi to pochopit. Katie je 18. Někdy je trochu dětinštější než ostatní. Vážně jsem vyděšená. Jsem jako plešatá. Tak jsem si to představovala. Ze začátku vypadaly dobře, protože byly dlouhé. Katie působí jako milá nevinná holka. Jsem malé dítě, starejte se o mě, utěšujte mě. Ale řekla mi, že umí brečet, když se jí zamane. Vypadám jako kluk. Teď vypadáš trošku jako Oliver Twist. Ale až vlasy upraví a udělají ti make-up, bude to hezké. Musíš mi věřit, ano? Dobře. Klidně si pobreč, protože je to jiné, je to změna. Ale nebudeš vypadat jako kluk, máš přece prsa a zadek. Moje vlasy mi dělají starost, protože mi s nimi neprovedli žádnou změnu. Nakonec mi řeknou, ty ses vůbec nezměnila. Dělej s tím něco. Tohle jsou kontaktní čočky Fresh Look. Jak se cítíš? Já vidím.
Líbí se mi barva, líbí se mi všechno. Uděláš kouřové oko, trochu černého stínu, linku a pak řasenku. O make-upu nevím vůbec nic. Včera jsem si koupila svou první řasenku. Ale na líčení bylo perfektní, protože se mi zvýraznily lícní kosti. Vidíš, že je ta linka pořád trochu vidět? Ano. To nedělej. Víš, jak to myslím? Jo. Já jsem z Jersey, promiň. Nemusíš se omlouvat, je to vidět. Můj nový vzhled je velmi dívčí, hrozně sexy. Musím se snažit být sexy, protože to nejsem. Je to hezké. Lehké a hezké. Líbí se mi můj vzhled, je zářivý, je sexy, je ostrý. Dneska toho máme hodně za sebou, slzy, frustraci, některé holky bych zastřelila. Shandy, moc ti to sluší. Pane bože. Všechno vypadá skvěle, všechno krásně ladí. A já si připadám tak hezká. Budeš v šoku, až se vrátím domů. Proč? Proto. Neříkej mi, že tě ostříhali vlasy. Ostříhali tě na kluka? Katie, nemusíš plakat. Ostříhali ti vlasy, asi je to dobré pro tvoji kariéru. Já vím. Určitě ti to sluší. Chválí ti to ostatní? Jo, na tu neustálou proměnu si budu muset rychle zvyknout, protože modelky to dělají každý měsíc. To je oběd? Nic víc nejíš. Mně to stačí. Bude ti zle, když budeš takhle jíst. Nechceš trochu kuřete? Je dobré, vážně. Joanna je úplně jiná než ostatní. Mám pocit, že ona je tady jediná, které na mě záleží. Dej si. Dopis od Tyry? Buďte připravené ve 2 hodiny na zápas se svou tváří i s časem. Budeme muset v určitém časovém limitu předvést, co nás Jay naučil v salonu. Ahoj, holky. Včera jsem vám dlouho vysvětloval, jak vytvořit luxusní kouřové oči. Dneska vás vyzkoušíme. Podívejte se na fotky, které jsou za mnou. Po mé pravici je Tyra bez make-upu, po mé levici je Tyra s krásnýma kouřovýma očima. Musíte z tohohle vytvořit tohle. Máte 15 minut na to, abyste vytvořili tenhle vzhled. Jenže je tu háček. Jen jedno zrcadlo? Máte jedno zrcadlo, jednu sadu štětců, jednu paletku s make-upem, ale 10 párů falešných řas a 10 houbiček. Tohle je velmi reálná situace. Když přijdete na přehlídku na poslední chvíli, vizážisté mají plné ruce práce. Musíte se poprat o poslední paletu, která zbyla pro ty, co dorazí pozdě. Nevidět se v zrcadle to bude problém. A dělit se to bude taky problém. Kdo se k tomuto vzhledu v časovém limitu nejvíc přiblíží, vyhrává tuhle soutěž. Vítězka získá večeři u vás v bytě se 3 tajemnými hosty. A zbylé dívky, které prohrají, musí nakoupit, připravit a naservírovat večeři. Jasné? Takže, jako druhá porodkyně je tu se mnou kosmetická ředitelka Sephory, má kamarádka Julie Redfernová. Julie, jak se máš? Dobře. Ahoj. Ráda budu porodkyní v téhle soutěži. Ale pamatujte na jednu věc. Tohle je soutěž. Tohle není sesterstvo. Neposuzujeme, jak dobře spolu vycházíte. Nezapomeňte, že musíte dokázat mně a především porotě, jak moc chcete být novou americkou top modelkou. Když nám Jay dával instrukce, chtěla jsem jít do toho. Je frustrující, jak se holky snaží předbíhat. Joano, z cesty! Každá se snaží odrovnat ty ostatní. Nelíbí se mi to. 3, 2, 1, teď! Běž první! Camille! Překvapení. Naše Cruella si zabrala zrcadlo.
Camille zabrala celý prostor pro sebe. Byla jsem tak naštvaná, chtělo se mi začít křičet. Nejsem tu, abych se s někým přátelila. Přátelte se doma. Tohle je nejhorší úkol. Snažila jsem se soustředit a nestarat se o Camille. Stála jsem v rohu a dělala jsem, co jsem mohla, aniž bych se musela prát o zrcadlo. Dáš mi štětec na stíny? Dobrá holky, zbývá 5 minut. Dovolíš? Řízla jsem se do prstu. Máte ještě 60 sekund. Ta světla byla hrozně horká. Spálila jsem si ruku. Pořád mě strkali 10 ke světlu vteřin. nad stolem, která 9, byla hrozně 8, horká. 7, Bylo mi horko. Nemohla jsem myslet na nic jiného. 2, 1, stop. Všechno položte. Teď se na vás všechny podívám zblízka, ano? April, na někoho, kdo si teprve včera koupil první řasenku, si na mě udělala dojem. Shandy, měla si dát na víčko světlejší barvu. Měla jsem ji tam, ale stejně byla tmavá. Rozmazané oko vypadá luxusněji. Joano, zavři na chvilku oči. Kouřové, máš zdravíčko i lesk. Joaniny rty se hodně podobají tajřiným, jsou skoro stejné. Siomaro, vidím tady černý stín a linku, takže to není kouřové oko. Katie, to vypadá vážně dobře. Camille, už zase máš nalíčené jen víčko. Vidím, že černá sahá jen k ohybu, ale tady není. Jak to, že ne? Ano, vypadá to tak. Heather, to je dost dobré, ale ty rty, musíš se naučit dávat si na rty lesk a nedělat si ohraničené, plné rty. Julie a já se na chvíli poradíme. Žádná z vás to netrefila. Co to znamená? Ale nevadí. Sem ke mně půjde Joanna. Skvělý. To je vaše menu. Joanna si vybere 3 hosty, kteří půjdou s ní. Můžeš si vybrat, koho chceš. Dobře. Sáro, ty a taky ty. Ještě jednu dívku, celkem 3. 3. Vezmu si tebe, April. Pojď sem. Hodně jsem si lámala hlavu s kým bych chtěla strávit večer. Žádné fňukání. Myslela jsem, že jsme si blíž než ostatní holky, ale asi to tak není. Snažili jste se, ale musíte uvařit večeři. Roast beef, kukuřice. Vedli jste si skvěle, užijte si večeři. Vaření mi nejde, zvládnu tak akorát salát. Nevadilo by mi, pro koho se Joanna rozhodla, že si vezme k sobě. Kdyby se nejdřív nepodívala na mě a pak si nevybrala April. Tady vás nikdo nepodpoří, to už jsem zjistila. Bylo mi horko. Bylo tam vedro. Začala jsem se potit, točila se mi hlava. Shandy, je ti dobře? Shandy, tobě je zlé, co Shandy. potřebuješ? Ohlédla jsem se a Shandy ležela na zemi. Byla to naprostá noční můra. Moc jsem se o Shandy bála. Měla jsem strach. Je vyčerpaná. Bude to dobrý? Věděla jsem, že Shandy klesnul cukr. Běžela jsem do tašky, abych jí přinesla burákové máslo nebo kus čokolády. Bylo to úděsné. Nikdy mi nebylo tak horko, aby se mi udělalo zlé a nemohla jsem dýchat. Je to lepší? Mnohem lepší. Musím si udělat čas, abych víc spala a jedla. Omdlela jsem. Nechci, aby se to opakovalo. Dneska jedna z holek omdlela, je to stresující a jsem moc smutná. Chci být modelka, ale jestli tohle je cena, radši budu šťastná. Musím končit, protože děláme večeři.
Mám tě ráda. Mám tě ráda. Ahoj. Těšila jsem se, až v něčem vyhraju a dneska to konečně přišlo. Jsem nadšená, že Camille musí vařit večeři pro mě a pro mé hosty. Jí to prospěje. Kdo přijde? Nevím. Koukni se na to. Ahoj. Jak se vede? Dorazili naši hosté, jsou to Adamové z focení rajské zahrady. Je skvělé mít chlapy v bytě. Jak jste se dostali do modelingu? V IMG vás prostě vzali? Ano, a jsme tady už 5 měsíců. Máte pořád zakázky? Jak to funguje? Chtěla jsem se dozvědět víc o IMG a vytáhnout z něj, jak u nich dostat zakázku. Twiggy, můžeš mi dát ještě trochu salátu? Co tam ještě dáme? Tady je nějaká zelenina, můžeme ji nakrájet. Katie se rozhodla vzít moje rajčata a můj hlávkový salát a dát je Joanně. Nechtěla jsem použít svoji zeleninu, protože já zítra taky musím něco jíst. Půjdu a koupím ti novou, promiň. Měla ses mě nejdřív zeptat, Katie. Snad se tolik nestalo, Camille. Šlo o 1 rajče a 6 lístků salátu. Nesmysl. Vadilo mi, že si mě Joanna nevybrala a že jsem je musela obsluhovat. Nevzpomínáš si? Já jsem je obsluhovala a oni mě ignorovali. Uvařila jsem vám večeři a vy se mnou jednáte takhle? Už jsem to nemohla vydržet. Když se chci bavit s některýma holkama, ani se na mě nepodívaj, když je oslovím. Víš, co si myslím? Jako bys tam nebyla. Jako bych tam nebyla, všimla jsi z toho? Nejsi jediná. Půjdeme zpátky? Jo. Někdy se potřebuju vypovídat. To je dobrá vlastnost. Líbí se mi to na tobě. Zdá se, že Katie mi rozumí. Jsem ráda, že má někdo stejné pocity jako já. Že nejsem na všechno sama. Máme poštu. Máme poštu? Venistrofobie, fobie z krásných žen. Ofidofobie, strach z hadů. Algofobie, strach z bolesti. Čeho se bojíte? To zjistíme zítra. Buďte připravené v 7 ráno. V Tajřině dopise se psalo o focení a o lidském strachu a fobiích. Myslím, že strach je naprostá ztráta emocí i času. Trochu jsem se prospala a něco jsem snědla, takže je mi mnohem líp. Netušila jsem, co budeme dělat, když jsme přijeli na místo. Vážně potřebujeme sanitku? Proč jsme v téhle opuštěné budově? Když jsme do té budovy vešli, automaticky nás napadlo, že to má něco společného se smrtí. Všude byli mrtví ptáci a oprýskaná barva. Holky, pojďte dál. Když jsme přišli k Jayovi, viděla jsem ty obrovské díry. Bála jsem se toho, protože nejvíc se bojím, že někam spadnu a zabiju se. Dobré ráno, děvčata. Top modelky cestují po celém světě na exotická i divná místa, jako je tohle. Dneska máme před sebou akční módní focení. Budete mít neuvěřitelné modely z Londry od Shelley Siegelové. Tohle focení má jeden háček. Spustíme vás dolů a budeme vás fotit nad tou propastí. Já to nechci dělat. Hrozně se bojím, nechci umřít. V klidu, těšíte se? Sejdeme se dole. Jednou jsem dokonce visel z helikoptéry. Já jdu do všeho.
Kéž by tady byl můj táta. Je mi na nic a klepou se mi kolena. Chci mluvit s tátou. Hrozně se bojím výšek, tati. Kéž bys tady byl. Můžeme začít. Drž se rukou toho kabelu. Připadám si jako Mary Poppins. Jo. Trochu se zhoupni, to je skvělý. To je skvělý, jo. April se vůbec nebála, šla do toho. Není to taková hloubka, dobře. Vážně je to hloubka. Hlavu trochu dolů, to je ono, správně. To je ono, skvěle. Shandy předvedla celou škálu pohledů. Byly jemné, ale odlišné. Udělala na mě dojem. Pane bože. Pane bože. Natáhni pravou ruku. Vím, že je to těžké. Je to moc těžké, viď? Sára se tolik snažila soustředit se na své tělo, že úplně zapomněla na obličej. Natáhni se dopředu. Nekoukej na mě pořád. Já chci mít děti, opatrně. Už můžu? Dobře, pouštím se. Fajn. Řeč těla je skvělá. Potřebuju ještě pravou ruku. Levou ruku dopředu. Joano, udržuj intenzitu. Soustřeď se. Joana byla hrozně rozptýlená. Bylo těžké ji přimět, aby se soustředila. To je ono. Může to Katie ublížit při vyřazování, protože když to nezvládne, možná ji vyřadí. To je ono. Hotovo. Skvělý. Chci vidět intenzivní oči, ale zavři pusu. Mluv na mě očima. Zavři pusu. Zavři pusu. Z Heather to focení nebylo snadné. Skvěle, ale pořád měj zavřenou pusu. Skvělý. Zavři pusu. Není to snadné a nebyl to dobrý pocit, ale hlavně, aby fotky vypadaly dobře. Dobře, ještě trochu. Opatrně. Jo, to je ono. Bradu trochu nahoru. Luxusní modelka. Jennáša si neuvědomuje své tělo, jako by jí bylo všechno jedno. Sundejte mě. Bradu máš trochu moc nahoře. Intenzita. To je ono, to je dobře. ono. Krása. Uvědomuj si svůj výraz. Camille byla postupně čím dál horší. Tohle asi nepůjde. Zavři pusu. Skvělé, to bylo skvělé. Vysuň levou patu. Mercedes měla spoustu energie a dobrý přístup. Je to hrozně vysoko. Nedívala jsem se dolů. Hlavní je se nedívat dolů. Ztrácíme světlo. Jestli to máme stihnout, musíme jít. Musíme tě obléknout a odvést nahoru. Chceš, abych šla před tebou, Katie? Jsi moje kamarádka, já podpořím tebe, ty mě. Bože. Byla jsem vyděšená, ale nemohla jsem to dát najevo, protože Katie se bála. Vůbec není nervózní. Je to dobrý. Vidíš, že se skoro vůbec nehoupe? Není se čeho bát. Snaž se při té otočce dát dozadu i druhou ruku. Takhle? Vypadá to dobře. Bradu nahoru. Ten kruh je před tebou a ty se po něm natahuješ. Ohni loket? Ne, takhle. Siomara měla trochu potíže. Znova? Ano. Během focení se mi nikdo nevěnoval. Dělo se tam něco jiného a já neměla žádnou podporu. Ale chápu, že Jay musel mluvit na Katie. Potřebujeme jen jednu. Když řekneš, že chceš zpátky, bude mi stačit jedna jediná. Zvládneš to. Katie, Siomara je tady. Dívej se na Siomaru, ano? Dívej se na Siomaru. Jen klid. Je to hračka. To je ono. To je ono. Chceš jít zpátky, Katie? Katie, chceš zpátky? Chceš jít zpátky, Katie? Dej mi chvilku. Dobře. Myslela jsem na to, že to musím zvládnout. Musím to dokázat. Když už jsem tady, tak se musím snažit. Nikdo nebude mluvit, jen já, dobře?
Jo, sexy. Bradu trochu nahoru. Tvař se ještě víc sexy. To je ono. Líbí se mi to. Víš co, Katie? Konec, hotovo. Zvládla si to. Katie tam visela až do konce. Bylo to pro ní traumatické, ale zvládla to. Cítím úlevu, že je to za mnou a jsem pyšná, že jsem to zvládla. To dokazuje, jak moc to chci. Uvědomila jsem si, že se musíme podporovat. Jsem na sebe hrdá a ještě víc hrdá jsem na Katie. Dopis od Tyry! Zítra se potkáte s porotou, jen 9 z vás bude pokračovat v soutěži Amerika hledá top modelku. 1 z vás bude vyřazena. Vždycky, když dostaneme tenhle dopis od Tyry, je mi z toho trochu smutno. Je to čím dál těžší. Čeká nás vyřazování. Netuším, kdo odejde. Myslím, že to bude obrovský šok. Dnešního vyřazování se bojím. Netuším, jak budou vypadat moje fotky. Asi budou vypadat hrozně. Nevím, jak mohly dopadnout, když jsem byla tak rozčilená. Všechny vypadáte jako nové. Páni. Je před námi 3. vyřazování na cestě za novou americkou top modelkou. Ta získá ceny. Smlouvu s IMG, jednou z nejlepších agentur na světě. Módní focení pro časopis Jane a smlouvu na kosmetickou kampaň pro Sephoru. Jsou to naši porotci. Především je tu Janice Dickinsonová, první supermodelka v historii. Přesně tak, to jsem já. Eric Nicholson, módní šéfredaktor časopisu Jane. Nigel Barker, slavný módní fotograf. A samozřejmě tento týden je naším zvláštním porotcem Jay Manuel, vynikající vizážista. Tento týden pro vás máme test make-upu a Jay vám ho vysvětlí. Vaším dnešním úkolem je vytvořit vzhled, který bude připomínat jistou éru z naší minulosti. Máme tu eleganci 50. let, 60. léta, punk 80. let, gotický vzhled a futuristický vzhled. Nemáme pro vás tentokrát žádné fotografie, takže si musíte poradit sami. Každá sama za sebe. Běžte. Promiň. Shandy, ty první. Shandy je úchvatná. Nebo gotická. Její povaha se k tomu hodí. Make-up vypadá skvěle. Je to síla. Snažila ses a je to vidět. Fotili jste se vysoko ve vzduchu jako Superman a tady je tvá nejlepší fotka. To je teda póza. Skvělé. Máš skvělé soustředění v očích. Mohlo by to být v módním časopise. A teď Joanna. Myslím, že ten make-up se ti hodí k vlasům. 80. léta, ne punk. To jsem byla modelka, takový make-up si ale nepamatuju. Ne, není to punk. Tvá nejlepší fotka. Skvělá. Páni, to je punk. Je to pohodové a funky. Pojď k nám, Mercedes. Pojď ke mně. Co tam máš? To je slušné. Velmi slušné. Myslím, že je to fajn a odlišné, ale líbilo by se mi, kdyby ses ještě víc zkrášlila. Byla si skvělá. Líbí se mi tvůj zadek. Vypadá dobře. Pojď, Heather. No, vida. 80. a punk, krásná fuchsiová. Tvá nejlepší fotka. Dlouho jsem ti vysvětloval, jak se máš tvářit intenzivně. Musíš se naučit pracovat se svou tváří. Vybral jsem jen 2 slušné fotky. Potřebuješ jen jednu. To je nesmysl nafotit 20 záběrů a najít 2 slušné fotky. Mělo by tam být několik dobrých fotek. A 1 extra, co všem vyrazí dech. Sáro, make-up je skvělý. Všechny jste se v 80. letech teprve narodili, ale díky svým matkám je vnímáte. Tvé vlasy jsou jak z 80. Naprosto, to jsou ale vlasy. Tvoje nejlepší fotka. Líbí se mi linie tvého těla. Jako bys vlála vysoko v nebi. Je skvělá. Jenáša. Pohled z boku se mi líbí. To je futuristické. Vypadáš skvěle. To je jedna z mých Ano, oblíbených. rozhodně. Líbí se mi ta intenzita. Vypadá mnohem vyšší. Ano, skvěle. Camille? To je futuristické?
LSD make-up, promiň. Na mě je to trochu moc halloweenské, je to přeplácané. Kdyby tam nebyly ty dva symboly, bylo by to jako z módního časopisu. Podle mě to ale Camille neodpovídá. Máš velmi silnou osobnost a vím, že ses snažila vyjádřit energii, ale ve tvých pozách nikdy nebyla intenzita. April, pojď sem. Ty jsi futuristická. Skvěle, jsi Barbarella. Ale ta bílá ti ubírá na kráse. Podle mě tenhle make-up nezvýrazňuje tvou krásu. Úžasné. Páni, to je něco. Ty jsi tanečnice? 6 let dělám jogu. Aha. Je to vidět moc dobré. Máme tolik fotek a těžko se z nich vybírá, což je Právě o dobře. tom mluvím. Dobrá, Xiomaro. Xiomaro, vypadáš trochu jako mim. Jsem gotická. Ty lidi moc nemluví, znám je ze školy. Ale tohle je módní gotika, ne děti ze školy. Nemělo to mít žádné hranice, měla se víc odvázat. Měj slitování s mou duší, dítě. Tady máš pusu nejvíc zavřenou. Něco mi na tom nesedí. Vypadá to neohrabaně. Abych pravdu řekla, on mě vůbec nevedl, protože utěšoval Katie. Byla jsem tam sama. Tak se směla ozvat, říct, a co já? Ano, měla si Joeovi říct, teď tě potřebuju. Tahle příležitost mi může změnit život, ale ty mě nevedeš a nepomáháš mi a díky tomu mě můžou vyloučit. Katie na fotka bude určitě o moc lepší než tvoje, protože Katie myslela na sebe a ty si myslela na Katie. Katie. Chtěla bych něco říct. Ne. Jay vedle mě sice seděl, ale za celou dobu mi neřekl ani slovo. Radil totiž Xiomaře. Radil mi, ale taky pořád utěšoval tebe. Byla jsem zmatená, bylo to divné. Divná energie. Já jsem tě taky utěšovala, když jsi do toho šla. Jako v internátu, je mi jedno, co jste dělali na place. Podíváme se na tu fotku, musíme posoudit fotku. Je sexy. Ano. Je mnohem lepší než ta předchozí, je naprosto úchvatná. Ano. Hned, když jsme udělali tuhle fotku, skončil jsem to a máme skvělý záběr. Nafotila jen 12 fotek. Jedna z nejlepších. Je skvělá. Nyní se porotci poradí, za chvíli se uvidíme. Bože, drama. Přineste vodu. Potřebuješ čerstvý vzduch. Potřebujeme větrák. Po hodnocení poroty se Katie udělalo mdlo. Všichni ji ovívali a nosili jí vodu, bylo to k popukání. Uvnitř měla spoustu silných řečí, blá, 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 blá. A pak vyjde ven a omdlí? Ať si vybere. Buď si vyděšená naivní slečinka, nebo si hysterická hvězda, ale nemůžeš být obojí. Prostě to nefunguje. Katie se mě ani nemusela snažit potopit. Dneska půjdu domů. Všechny jsme viděli a musíme se rozhodnout. Katie se hroutí při každé příležitosti, nemůže se pořád jenom hroutit, ven s ní. Xiomara? Ani náhodou. Souhlasím, Janice. Tahle fotka je nejhorší ze všech, není připravená, jako by jí to bylo nepříjemné. Mercedes se velice zlepšuje, líbí se mi. Mně se líbí Shandyina proměna. Myslím, že ta holka to má v sobě. Ale při kontaktu s porotou je ještě pořád váhavá. Chtěl bych v ní vidět víc sebedůvěry. Camille, vypadá to, jako by to byla její úplně první fotka. Joanna je překrásná. Vypadá velmi sebejistě. Joanna má krásnou tvář, ale musí pracovat na postavě. Sářina fotka je nádherná, ale její povaha mi trochu nesedí, jako by jí to všechno bylo jedno. April. To je moje oblíbenkyně. April je trochu vulgární. Musí ukázat romantickou stránku. Musel jsem Heather hodně nutit, aby se tvářila aspoň trochu jako modelka. Heather ven. Heather zůstane. Janasha, chcete znát můj názor? Je malá. Nesouhlasím, jiné modelky jako Kate Moss jsou taky malé. Ona není Kate Moss. Dobrá. Bylo velmi těžké se rozhodnout. Stojí přede mnou 10 krásných žen, ale v ruce mám jen 9 fotek. A na nich je 9 z vás, které budou pokračovat v soutěži Amerika hledá top modelku. Shandy. Blahopřeju. Stále si v soutěži Amerika hledá top modelku. April. Blahopřeji.
Joano, stále se v soutěži Amerika hledá top modelku. Děkuju. Mercedes? Děkuju. Za nic. Sáro? Blahopřeji. Camille? Stále se v soutěži Amerika hledá top modelku. Ženáša? Děkuju. Za nic. Katie. Katie, každý se něčeho bojí, ale nedovol, aby ti tvůj strach zkazil budoucnost. Stále se v soutěži Amerika hledá top modelku. Xiomaro a Heather, předstupte. Heather, porotci se dívali na tvé fotky a někdy nám připadá, že vypadáš moc pubertálně. Možná je to jen dětinskost. Nejsme si jistí, jestli je to tím, že je ti 18, nebo tak prostě vypadáš. Xiomaro, porotci nechápou, jak si mohla dovolit, aby pozornost věnovaná jiné dívce zkazila tvé šance vyhrát tuto soutěž. Tohle byl zatím tvůj nejslabší týden. Ta, jejíž jméno nevyslovím, musí jít okamžitě zpátky do bytu, zbalit si své věci a odejít. Xiomaro, blahopřeju. Já se taky rozbrečím. Stále si v soutěži Amerika hledá top modelku. Děkuju. Jsem naprosto v šoku. Vím 100%, že jsem hezčí než spousta holek tady. Takže se budu snažit dál. Nenechám se tím odradit. Jak se říká, pro jednoho odpad, pro jiného poklad. Tady jsem očividně odpad, ale poklad budu někde jinde. Podívejte se, co nás čeká v dalším díle. Tohle uvidíte v americké top modelce příště. Překvapivý host rozvíří vody. Naším hostem je vítězka loňského ročníku Adrian. A Katie toho má dost. Byly to 3 nejhorší dny mého života. Chci jet domů. A Mercedes bojuje s vážnou nemocí. Tolik mi padají vlasy. Bojím se. České znění připravili Lucie Zedníčková, Tereza Chudobová, Jitka Moučková, Filip Švarc, Zbyšek Horák, Jaroslava Brousková a další. Zvuk Jaroslav Kosán, překlad Eliška Kudláčková, Barbora Knobová, produkce Jaroslav Richter, Zdena Sirotková, Jana Janoušková, dialogy Pavel Vondrák, režie českého znění Michal Michálek. Ve studiu S pro Alfa CZAS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2008.